Je tu čtvrtek, něco málo minut po deváté večerní a vy posloucháte studio Kalich Svobodného rádia a jeho pořad Politický islám. Dnes uslyšíte sedmou část a pátý díl našeho cyklu. Pro ty, kteří se zajímají o islám trochu hlouběji, nemusím říkat, že dějiny se stále opakují. Chci jen připomenout a upozornit na to, že v současnosti dochází k válečnému konfliktu v Národním Karabachu, dochází ke střetu mezi Arménií a Azerbajdžánem, tedy mezi křesťany a muslimy. Azerbajdžán, muslimský Azerbajdžán, je vehementně podporován Tureckem a křesťanský svět jako obvykle jen nečině přihlíží. Podívejme se do historie a vzpomeňme na genocidu, kterou zhruba před stolety praktikovali Turci vůči arménům a křesťanský svět tomu tiše přihlížel, pokud turecký muslimům přímo nepomáhal. Ostatně to, co se stalo vesmírně roku 1922, si můžete poslechnout ke konci dnešního pořadu. Je třeba... Aby se každý pokusil získat znalosti, které povedou k porozumění toho, co islám praktikuje a čeho chce dosáhnout. Pokud tomu porozumíte, zbaví vás to všech nejasností ohledně islámu. Pochopíte, co stojí za událostmi v islámském světě, proč se islám rozpíná a co to znamená pro naší civilizaci. Co neblahého naší civilizaci čeká, pokud se nezačne urychleně a účinně a tvrdě bránit. A opakuji to, co jsem říkal již minule. Stačí bedlivě sledovat to, co vyvádí Evropská unie v tzv. uprchlické krizi, včetně toho, že je vůči Turecku a Erdoganovi de facto v postavení dhýmí, nepmu platí výpalné, což je ona známá džizja. To je v historických textech dáni z hlavy, a může dosahovat až 50% příjmu. Bylo by zajímavé spočítat, kolik Evropská unie v této souvislosti za poslední roky Turecku zaplatila a vyčíslit, jakou částkou přispěl každý z nás, nep jak známo EU vlastní peníze nemá. Má jen to, co vidře z národních států, což potažmo jsou peníze daňových poplatníků těchto zemí, tedy nás všech. A postoj EU ke konfliktu mezi Řeckem a Tureckem je také výmluvný. Namísto toho, aby stála na straně svého člena a bránila své hranice, straní islámské zemi. Tak, jako tomu bylo i v minulosti. Na Turecko v tomto případě přesně sedí ono známé, s jídlem roste chuť. Dnes je tedy na pořadu, jak jsem řekl, pátý díl sedmé části – pro dnešní pořad opět otevřeme knihu Politický islám v kostce. Sluší se připomenout, že i nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archivu Svobodného rádia. Přeji vám ničím nerušený poslech. Lekce jedenáctá Výběr z Koránu Zhrnutí Islámský ráj je zahrada tělesných potěšení. Na zemi existují bytosti podobné duchům. Aláh určuje všechno, včetně toho, zda se někdo stane muslimem. Aláh stvořil některé lidi pro peklo. Násilí je v Koránu běžnou záležitostí. Korán si protiřečí, ale obsahuje pravidla, jak s těmito protimluvy zacházet. A láha se má člověk bát, ne ho milovat. Korán je dualistický dokument, jehož účelem je, aby se všichni káfiři podrobili islámu. Každodenní záležitosti Následující verše opakuje denně každý muslim – První čtyři verše jsou standardní zbožností. Všimněte si ale, že v pátém verši se říká, že židé Aláha rozčilují a že křesťané jsou špatní. Korán 1, 1 až 4 Ve jménu Aláha milosrdného slitovného. Chvála Aláhu, pánu lidstva veškerého, milosrdnému, slitovnému, vládci dne soudného. Korán 1.5 Tebe uctíváme a tebe o pomoc žádáme. Veď nás stezkou přímou, stezkou těch, jež zahrnu s milostí svou, ne těch, na něž si rozhněván, tedy na židy, ani těch, kdo v bludu jsou, tedy křesťané nebe, peklo. Islámský ráj nikdy se nenazývá nebe. Je místo, kde muž může mít tolik sexu s panami, kolik chce, pít víno a nikdy nemít kocovinu, jíst všechno, co chce a pozorovat lidi v pekle, jak jsou mučeni a vysmívat se jim. Korán 56.14 Jen málo z posledních O vzniku islámu, bude spočívat na lehátkách, jež zlatem vypletený jsou, jeden proti druhému odpočívat budou, obcházet mezi nimi budou chlapci mládí věčného s číšemi, konvicemi a poháry nápoje čirého, z něho je hlava nerozbolí, ani jim vyčerpání nebudou a s ovocem, které si volně vyberou a s mlasem ptačím podle přání svých. Tam budou i dívky velkých očí černých, jež srovnatel ze sperlami střeženými, odměnou za to, co vykonali na zemi. A neuslyší tam plané tlachání ani k hříchu svádění, nýbrž jen slova mír, mír s vámi. Korán 56.27 A lidé po pravici, co bude s lidmi po pravici? Ti budou mezi lotosovými stromy bezostnými a mimozami plody ověšenými, pod stínem protaženým u vody tekoucí, s ovocem v hojnosti nevyčerpatelným, nezakázaným, na koberci zdvižených. Dívky, ty jsme zvláštním stvořením stvořili a panami jsme učinili lásky plnými věku stejného s lidmi popravici. A to zástup je z prvních i zástup z posledních. Korán 55, 56. Tam dívky sklopených zraků, již předtím ani muž, ani džin se nedotkl, budou dlít, které z dobronění pána svého můžete popírat. Pro peklo se v Koránu používají ty nejexpresivnější výrazy. Korán 4.56 Věru ty, kdož uvěřili v naše znamení, my v ohni sežehneme a kdykoliv vyschnou kůže jejich, vyměníme je za jiné, aby tak trestu okusili. A Allah zajisté je mocný, moudrý. Přísahy Allah v Koránu přísahá mnoho věcí. Arabové dávali přísahy, aby zaručili pravdu. Korán připisuje Aláhovi mnoho arabských vlastností. Korán 51.5 To, co vám, tedy mekánským, je slíbeno, je v skutku pravdivé a soud dozajista nastane. To vám já, tedy Aláh, přísahám při nebi plném drah hvězdných. Džinové Koránu se říká, že zde na zemi existují duchové, nazývaní džinové. Džinové jsou vytvořeni z ohně. Většina jich působí zlo, ale někteří z nich jsou zbožní. Korán 72.1. Rci, bylo mi vnuknuto, že skupina džinů naslouchala a řekla. Naslouchali jsme Koránu podivuhodnému, k přímé cestě vedoucímu, takže jí jsme v něj uvěřili a již nikoho nebudeme přidružovat k pánu svému. A věru on, povznesena jest jeho důstojnost pána našeho, si nevzal družku ani syna žádného. Avšak hlupák jeden z nás o Aláhu vedl řeči míru přesahující, ačkoliv jsme se dosud domnívali, že ani lidé, ani džinové o Aláhovi nebudou vést řeči živé. Korán 46.29 Ahle, vypravili jsme k tobě houfet džinů, aby naslouchali Koránu. A když přítomní byli jeho přednášení, řekli, slyšte. A když bylo skončeno, navrátili se k lidu svému jako varovatelé a škouce, Lidenáš, slyšeli jsme věru písmo, jež bylo sesláno po Mojžíšovi, a potvrzující pravdivost toho, co bylo před ním, a vedoucí k pravdě a ke stezce přímé. Lidenáš, odpověste tomu, jenž zve vás k Aláhovi, a uvěřte v něj. Aláh vám pak odpustí viny vaše a uchrání vás od trestu bolestného. Předurčení Korán je dualistický text. Aláh neustále kárá celý svět, aby dělal to, co od něj žádá Mohamed. Pak se ale v Koránu pořád a znovu opakuje, že to Aláh způsobuje, že lidé chybují. Korán 42, 44. Komu dal Aláh zbloudit, ten nebude mít po něm ochránce žádného. Korán 6:25. A jsou mezi nimi někteří, kdo šti Mohamedovi naslouchají. Ale nepokryli jsme srdce jejich clonou a učí jejich hluchotou, aby nepochopili, a i když vidí znamení všemožná, tedy Korán, nevěří v ně. Pletichaření. V Koránu se opakovaně říká, že Aláh pletichaří a kuje pikle proti káfirům. Korán 10.21 Když jsme dali lidem okusití milosrdenství svého poté, co dotklo se jich neštěstí, hle, oni úklady stojí proti znamením našim. Rci, Aláh rychlejší je velstivosti. A poslové naši věru zapisují, co za úklady chystáte. Anulování. Korán si protiřečí. V případě, že si některé verše protiřečí, platí novější verš. Nicméně se dřívější verše stále mohou používat, protože ačkoliv jsou novější verše lepší, ty starší jsou pořád pravdivé. Toto anulování je kořenem dualistické povahy Koránu. Korán 2.106. Kdykoliv zrušíme verš některý, či dáme ti na ně zapomenout, přineseme jiný, lepší nebo podobný. Což nevíš, že Aláh je všech věcí mocen? Což nevíš, že Aláhovi náleží království nebes i země a že nemáte kromě Aláha ochránce ani pomocníka žádného? Mohamedův rodinný život Mohamedův rodinný život je v Koránu zmiňován mnohokrát. Povšimněte si, že Mohamedovi přísahy jsou flexibilní. Proto jsou flexibilní všechny islámské přísahy. Taková je povaha suny. Korán 66.1 Proroku, proč ve snaze uspokojit své ženy zakazuješ to, co ti Aláh dovolil? Mohamed měl v oblivě jednu koptskou, tedy egyptskou a křesťanskou, sexuální otrokyni jménem Marie. Hafsa přistihla Mohameda ve svém pokoji s Marií, což bylo porušení Havsy na prostoru. Mohamed slíbil Hafse, že vztah s Marií ukončí, ale pak to neudělal. Havsa však měla o celé této záležitosti pomlčet. Vždyť Aláh je odpouštějící slitovný. Aláh vám uložil, abyste se vyvázeli z přísah svých. Aláh ochráncem je vaším a on vševědoucí je i moudrý. Snětek s jeho snachou Korán 33.36 A ani věřícímu, ani věřící není dána volba záležitostech jejich, jakmile Aláh a posel jeho jednou rozhodli. A kdo neposlouchá Aláha a posla jeho, ten zbloudil s jevným zblouděním. A hle, pravil si tomu, koho Aláh zahrnul dobrodiním a jemuž si i ty prokázal dobrodiní. Podrž si manželku svou a boj se Aláha. A hle, skrýval si v duši své to, co Aláh odhalil, a bál se s lidí, zatímco Aláh měl větší právo na to, aby se zbál jeho. A když s ní zajít přerušil styky, dali smetí za manželku, aby nebylo na věřících hříchu, chtějí si vzít manželky svých adoptivních synů poté, co tito s nimi přerušili styky. A rozkaz Aláhův budíš vykonán. Dualismus Každý verš v Koránu, který vypadá, že obhajuje Káfiry, je vždy někde jinde kompromitován. Níže uvádím jeden dobře známý verš. Korán 5:32. A kvůli tomu jsme předali dítkám Izraele, aby ten, jež zabije jednoho člověka, nikoli pro pomstu na někom nebo za něco, že šířil pohoršení na zemi, byl souzen, jako by zabil lidstvo veškeré. A aby ten, kdo oživí jednoho, byl posuzován, jako by oživil lidstvo veškeré. A přišli k ním již dříve poslové naši s jasnými důkazy, avšak mnozí z nich i potom se dopouštěli přestupků na zemi. Když toto prohlášení četl prezident Bush po 11. září, Citoval pouze následující. Aby ten, jež zabije jednoho člověka nikoli pro pomstu na někom nebo za to, že šířil pohoršení na zemi, byl souzen, jako by zabil lidstvo veškeré. A aby ten, kdo oživí jednoho, byl posuzován, jako by oživil lidstvo veškeré. Tento zákon se však vztahuje pouze na židy. Přečtěte si k tomu následující verš. Korán 5:33. A odměnou těch, kdož vedli válku proti Aláhovi a jeho poslu a šířili na zemi pohoršení, bude věru to, že budou zabiti nebo ukřižováni, či budou jim useknuty jejich pravé ruce a levé nohy, a nebo budou ze země vyhnáni. A těm dostane se hanby na tomto světě, zatímco na onom světě je očekává trest nesmírný, kromě těch, kteří se kajícně obrátí, dříve než nad nimi získáte moc. A vězte, že Aláh je odpouštějící, slitovný. Korán 5.32, tedy odsuzuje násilí, v zápětí však Korán 5.33, Dává jasně najevo, že každý, kdo se postaví proti islámu, bude zabit, ukřižován, zmrzačen nebo vyhoštěn. Následuje další příklad dualismu. Súra 109 zní úžasně tolerantně. Korán 109.1. Rci, káfiři, já nebudu uctívat to, co vy uctíváte, a vy nejste ctitelé toho, co já uctívám. A já nejsem ctitelem toho, co vy jste uctívali, a vy neuctíváte to, co já uctívám. Vy máte své náboženství a já své náboženství mám. Srovnejte to však s pozdějším veršem, který to anuluje. Sura 9 je poslední sura. Korán 9, 123. Vy, kteří věříte, Bojujte proti těm z kteří jsou poblíže. Nechť ve vás naleznou tvrdost a vězte, že alách je na straně těch, kdož stojí proti zlu. Islám tedy používá dobré verše, kdy se mu to hodí, ale vždy má nějakou tajnou zbraň, zlé verše, ukryté pro případ potřeby. Lekce 12. Podřízení a dualismus. Zhrnutí. Islám je založen na dvou principech: podřízení a dualismu. Všechny civilizace, kultury a politické systémy světa se musí podrobit islámu. Dualismus znamená, že islám vždy všechno rozděluje na dvě části. Také téměř ke každému tématu zastává dvě protichůdná stanoviska. I když si dvě myšlenky protiřečí, obě jsou platné. Podřízení znamená, že islám musí vládnout ve všech aspektech lidského života. Umění, literatura, vzdělání, zvyky, kuchyně, zákony i všechny ostatní aspekty lidského života se musí islámu podřídit. Podřízení Islám je arabské slovo, které znamená podřízení. Muslim je někdo, kdo se podrobil Alláhovi. Podřízení je vyjádřením moci, kdy jedno má nadvládu nad druhým. Pokud je to pouze náboženský postoj, pak zbytek světa nemá žádný problém. Avšak poněvadž je islám i politický systém, vyjadřuje podřízení vztah mezi islámem a káfiry. Můžeme to vidět během toho, co muslimové přicházejí na západ. Naše instituce se musí podrobit islámu. Školy musí učit dějiny, které islám schvaluje. Noviny nemohou otisknout dánské karikatury Mohameda, protože islám žádá, aby se mu naše svoboda tisku podrobila. Postupem času se vše ve veřejné sféře musí přizpůsobit principům islámu. Islám má velmi dlouhodobé politické cíle a je nekonečně trpělivý. Cíle islámu v Americe jsou velmi prosté. Americká ústava je vytvořená člověkem a je urážkou Aláha. V dlouhodobém horizontu se musí podrobit právu šaria, islámskému právu. Z pohledu islámu je to jediné správné. Všechny lidmi vytvořené vlády jsou ve své podstatě zlé a jsou dílem nevědomosti. Dualismus politického islámu vidíme na muslimech, kteří říkají, že milují Ameriku a její ústavu, přičemž celou dobu pracují na zániku americké kultury. Někdy můžete slyšet, že islám znamená mír. Mír islámu pocítíte jedině tehdy, až se mu podrobíte. Tady je vidět, jaký mír mají křesťané žijící v islámu. Korán 9.29 Bojujte proti těm, kdož nevěří v Aláha a v den poslední a nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel a kteří neuctívají náboženství pravdy z těch, kterým se dostalo písma, dokud nedají poplatek přímo vlastní rukou, jsou se poníženi. Islám znamená podřízení. Jedině tak přichází mír. V islámu se žena musí podrobit muži. Mimo islám se káfiři musí podrobit muslimům. Na podřízení je založeno i islámské učení o otrokářství. Dualismus Z těchto přehledů si můžeme sami udělat obrázek o té nejpozoruhodnější části islámu dualismu. Islám má téměř ke každé otázce dvě protichůdná dogmatická stanoviska. Podívejme se teď na tabulku. Na protižidovský text v islámské trilogii. Korán z Meky 1%, Korán z Medíny 17%, Síra 12%, Hadísi 9%, celá trilogie 9%. Mein Kampf 7%. Všimněte si rozdílu v množství antižidovského textu v Koránu z Meky a Medíny. V Mekce Mohamed dokazoval své božské poslání a srovnával se s židovskými proroky. V Medíně jsou již židé zesměšňováni a zabíjeni. Islám k židů zaujímá dvě zcela protichůdná stanoviska. Další graf ukazuje rozmach islámu. Když Mohamed začal kázat v Mekce islám, trvalo mu 13 let, než získal 150 muslimů. Poté odešel do Medíny, tam začal uplatňovat politiku džihádu a do své smrti získal 100 tisíc muslimů. Můžeme tak pozorovat dva různé módy islámu náboženský a politický. V průběhu náboženské fáze tolerance nedocházelo téměř k žádnému růstu. Jakmile byl zaveden džihád, islám začal slavit úspěchy. Dokonalý, obecně platný a věčný Korán má dva různé názory na džihád. Teď se podívejme na množství textů v islámské trilogii věnované džihádu. Korán z Meky 0%. Korán z Medíny 24%. Síra 67%. Hadísi 21%. Celá trilogie 31%. Dualismus je klíčem k pochopení Koránu. Pochopení logiky Koránu vychází z velkého počtu v něm obsažených protimluvů. Obě strany těchto protimluvů jsou v dualistické logice pravdivé a platné. Použití toho či onoho verše závisí na okolnostech. Příklad: Korán 73.10. Trpělivě snášej to, co oni hovoří, a vzdal se od nich vhodným odchodem. Od tolerance se přesuňme k vrcholné netoleranci. Káfiry nesnese ani pán světa. Korán 8.12 A hle, pán tvůj vnukl andělům, jsem s vámi, podpořte tedy ty, kdož uvěřili. Já vrhnu do srdcí těch, kdož nevěří hrůzu, a vy bejte je po ších, a byjte je po všech prstech. Obvyklý model chápání protichůdných veršů se nazývá anulování. Pozdější verš anuluje ten dřívější. Jinými slovy, pozdější verš je silnější než ten dřívější. I tak lze ale použít i onen starší dřívější verš. Všimněte si, že když muslimové citují Korán, tak vždy citují ten starší anulovaný verš. Anulování je jedním z projevů dualismu. Veškerá západní logika vychází z zákona popření. Pokud si dva výroky protiřečí, tak minimálně jeden z nich je nepravdivý. Islámská logika je dualistická. Dva výroky si mohou protiřečit, přesto jsou oba platné a pravdivé. Žádný dualistický systém nelze posoudit na základě jedné odpovědi. To je důvod, proč debaty o tom, co obnáší opravdový islám, neustávají a nikdy nedospějí k žádnému závěru? Jediná správná odpověď tady prostě neexistuje. Dualistické systémy lze posuzovat pouze statisticky. Je zcela zbytečné tvrdit, že jedna strana dualismu je pravdivá. Jako příklad použití statistiky si položme tuto otázku: Jaký je ve skutečnosti džihád? Je to džihád vnitřního, duchovního boje, nebo je to džihád války? Pro odpověď si pojďme k Bůhárímu. To jsou hadísi, neboť on o džihádu opakovaně hovoří. V hadísech od Bůhárího je 97% odkazů na džihád, který se týká války, a 3% vnitřního boje. Statistická odpověď tedy je, že džihad je z 97% válka a ze 3% vnitřní boj. Je džihad válka? Ano, z 97%. Je džihad vnitřní boj? Ano, ze 3%. Takže pokud píšete článek, můžete argumentovat pro oba druhy. Popravdě téměř na každé tvrzení o islámu lze odpovědět to i ono. Obě strany dualismu jsou správné. Jak je skutečný islám? Je to náboženství míru nebo vraždící džihád? Správná odpověď je obojí. Islám je dualistický. Proto je islám mír i násilí. Násilí z něj nelze odstranit ani se nedá reformovat. Odstraníte-li základ násilí, tak co bude, nebude islám. Odstraníte-li podřízení a dualismus, tak to, co bude, nebude islám. Dvě civilizace Existují dva druhy etiky, jednotná a dualistická, Jednotná etika je založená na zlatém pravidle. Zlaté pravidlo nemá žádné hranice, pokud jde o to, s kým jednat jako se sebou samým. To jest, zlaté pravidlo pohlíží na celý svět jako na jedno tělo, se kterým je třeba zacházet hezky. Vysrčení čiň druhým to, co chceš, aby činili oni tobě. Druhý etický systém je dualistický – jako islámská etika. Důležité je pochopit, že křesťanství, buddhismus, judaismus, hinduismus a většina ateistů se shodne na zlatém pravidle. Tento etický základ je tak důležitý, že můžeme vidět, že všechny skupiny sdílejí společnou jednotnou civilizaci, která je založena na našem vlastním lidství a na zlatém pravidle. Islám ovšem nemá na této jednotné civilizaci žádnou účast. Islám je dualistická civilizace, která rozděluje veškeré lidstvo na věřící a káfiry. Není tam žádné lidství jako takové. S káfiry a věřícími je třeba zacházet rozdílně. Baco je horší, Islám prohlašuje, že jeho základním záměrem je vyhladit jednotnou civilizaci. Dualistická civilizace je založena na podřízení a dualitě. Není možné ji reformovat ani změnit. Lekce 13. Slzy džihádu. Zhrnutí. V džihádu bylo zabito 60 milionů křesťanů. V roce 1922 došlo ve směrně k napadení křesťanů islámem šlo o vyhlazení, kterému američané a evropané mlčky přihlíželi. Veškeré dějiny islámu jsou založeny na podřízení a dualismu. Dříve, než byl v Arábii rozpoután džihád, bylo Turecko, to jest Malá Azie, křesťanskou zemí nazývanou Anatolie s převážně řeckou kulturou. Dnes je Turecko z 99,7% muslimské, a tento podíl dále narůstá. Jak se to stalo? Islám se po celá staletí snažil v Turecku potlačit křesťanství a řeckou kulturu. Hlavní město Konstantinopol padlo rukou džihádu roku 1453. Z křesťanů se stali dhýmí, druhořadí občané. Po malé mlíny diskriminace byly přerušovány výbuchy násilí. Řecko-křesťanská Anatolie byla bolestně přeměněna na islámské Turecko. Na pozadí těchto příběhů je to, že v první světové válce stálo Turecko na straně Německa. Ve druhé světové válce stranil islám nacistům. V tomto politickém chaosu povstal k moci Kemal Atatürk jako hlava vojenské a politické vlády. Spojenci byli vyčerpaní a do další války se jim nechtělo, a tak dali řekům peníze na podporu, aby s Turky bojovali oni. Nebudu to protahovat. Řekové zkrátka prohráli. Stará osmanská říše padla a na vzestupu byla nová vláda. Její vůdce Atatürk byl rozhodnutý, že v Turecku zlikviduje poslední káfiry. Se západními zeměmi pak mluvil o obchodních příležitostech v nové zemi. První světová válka skončila a z Ameriky se pomalu stávala světová velmoc. Amerika měla zájem o obchod a vliv. Válka přinesla nové technologie a propojení průmyslu a vlády. Začala se praktikovat nová koncepce nazývaná dolarová diplomacie. Obchod šel ruku v ruce s diplomací. Abychom získali představu, jak dalece tato koncepce zašla, americký velvyslanec vzal finanční prostředky vybrané od křesťanů na pomoc arménům persekvovaným v severním Turecku a dal je Turkům. Když si křesťané chtěli stěžovat v médiích, média to pod nátlakem ministerstva zahraničí zamlčela. Muslimští tulkové tehdy zabíjeli nejen armény, ale i řeky. V této lekci se však zaměříme na vraždění a okrádání arménů. Arménie byla jednou z prvních křesťanských zemí, která opravdu neskutečně trpěla rukou islámu. Arméni byli dobře vzdělaný a prosperující národ a islám jimi vždycky zvláště opovrhoval. Ve 20. století byl v Turecku povražděn víc než milion Arménů. Zatímco čtete tento příběh o zničení města Smírna, vězte, že stejný příběh se odehrává i dnes, se stejnými aktéry a stejnými výsledky. Jak to začalo? Smírna se nacházela v oblasti, která se dříve označovala jako Malá Azie nebo Anatolie. Byla to jedna z nejstarších křesťanských obcí, které v Turecku zůstaly. Dalších šest jich již islám stačil zničit. Zjevení 1.11 Co vidíš, napiš do knihy a pošli sedmi církvím. Do Efezu, do Smirny, do Pergama, do Thyatir, do Sart, do Filadelfie, a do Laogdíkeje. V roce 1922 byla Smírna v Turecku oslnivým městem. Žila tam směsice křesťanů, arménů, řeků a obyvatel Středomoří a hrstky muslimů. Podobala se Bejrútu v Libanonu, než byl dobyt v džihádu. Veškerá multikulturní politika, která zahrnuje islám, bude islámu podrobena. Nikdy tomu v historii nebylo jinak. Západ svěřil řekům zodpovědnost za skrocení turecké armády, ale pak otočil a svým zásahem zabránil jejich vítězství. Takže Turci pod vedením Atatyrka, muslimského vojenského vůdce, který se chopil vlády, začali vnikat do města. Arméni měli obavy. S islámem měli zkušenosti ze své staré vlasti v severním Turecku, kde byli v turecké genocidě povražděni jejich předkové. V přístavu kotvilo mnoho válečných lodí z Anglie, Ameriky, Francie a Itálie. Bylo tam i velké množství obchodních nákladních lodí ze všech možných zemí. Arméni se začali tlačit dolů do přístavu. Žádná z obchodních lodí je však nevzala na palubu. Spolu se spojeneckými válečnými plavidly v přístavu byly lodě prohlášeny za neutrální půdu a nechtěli zasahovat do politiky vycházející turecké moci. Do Smírny připluli za obchodem a uprchlíci byli politickou záležitostí. Arméni se nebáli, věřili, že válečné lodě křesťanských národů ochrání. Turecká armáda vstoupila do Smírny a začala rabovat obchody řeků a arménů. Později se rabování zvrhlo na ozbrojené loupení. Pak začali Turci okrádat a zabíjet armény. Kapitán Hebbern na palubě americké lodi Leachfield napsal, že Turci by si zasloužili vysoké hodnocení za disciplínu a vysoké vojenské standardy. Tak začalo ututlávání. Turecká armáda obklíčila arménskou čtvrť, a všem muslimům bylo vzkázáno, ať oblast opustí. Zabití křesťanského vůdce. Chrysostomos, vedoucí představitel místních ortodoxních křesťanů, šel navštívit místního velícího důstojníka a chtěl se s ním dohodnout na evakuaci křesťanů přistoupil ke generálovi a podal mu ruku. Generál na něj plivl. Vystrčil chrysostoma ze dveří a zažval na dav muslimů. Dejte mu, co mu patří. Dav ho vlekl ulicí, až narazili na holičství, Dav rozhodl, že Chrysostomos potřebuje oholit. Vytáhli mu vousy z hávu, pomazali ho psími exkrementy. Muž s rovnou břitvou mu uřízl ucho a jakmile muslimové v davu uviděli krev, propadli šílenství a snažili se dostat k chrysostomovi co nejblíže. Ten byl schopen sotva zašeptat: Přijmi mou duši do svého království, ó pane! A pak zemřel. Poté mu vydloubili oči a uřízli druhé ucho a nos. Poblíž stáli francouzští vojáci námořní pěchoty, ale jejich důstojník jim zakázal křesťana bránit. Jeho tělo táhli dál ulicí, pak zastavili, uřízli mu penis a vložili ho mrtvole do úst. Když ohlásili jeho smrt francouzskému admirálu Dumensilovi, ten řekl dostal, co si zasloužil. Není kam utéct přístavu čluny odvážely uprchlíky k lodím. Nikdy je však nechtěli vpustit na palubu. Když lidé naskákali do vody a drželi se lan, námořníci lana přesekli a polévali nešťastníky vroucí vodou. Nechtěli porušit svou neutralitu. Turecké vojsko teď obcházelo jednotlivé domy v arménské čtvrti, vyráželi dveře a vykrádali domy, Muslimští muži brutálně znásilňovali ženy a pak je nahé vyhazovali na ulici. Muže svazovali dohromady, aby je následně odvedli za město a pozabíjeli. Byly vydány rozkazy, aby používali meče a muže nestřídali. Pušky byly příliš hlučné a tou dobou Turci stále ještě trvali na tom, že se nic neděje. Až stovka mužů byla zbičována a popravena. Americký poručík Merrill napsal admirálu Bristolovi, vrchnímu americkému důstojníkovi v Turecku, dokud ty křesťanské menčiny, tedy řeky a armédy, nevidíte pod palbou, nedokážete si představit, co jsou to za zbavilce. Major Davis z Červeného kříže telegrafoval admirálu Bristolovi, že uprchlíky je třeba evakuovat. Turci se chystali vyřešit svůj rasový problém vyhlazením. Americký konzul byl vyčerpaný. Byl v nepřetržitém obležení armény, kteří přinášeli pořád stejné zprávy o vraždách a krádežích. Kapitán Hepburn poslal pro tureckou armádu, aby je vyhnala z konzulátu. Později toho dne se nalodil na vojenskou loď Litchfield, seděl tam a sledoval, jak dva reportéři píší své zprávy. Jeden z nich se zastavil a přečetl si po sobě, co napsal, hodil to do koše a řekl, že to nemůže odeslat. Kdyby to odeslal, zničilo by mu to jeho kariéru v Turecku až by bylo povšem. Druhý reportér souhlasil, že by měli vyhrabat nějaké staré příběhy, jak řečtí ortodoxní křesťanští vojáci páchají křivdy proti turkům zoufale hledali něco, co by tu zkázu džihádu vyvážilo. A našli. Spravodajské kanály byly plné zpráv o řecích a arménech, jak rabují ještě před příchodem tureckých jednotek. Vyzdvihovali disciplínu tureckých jednotek. Ale ne každý lhal. Z arménské čtvrtí je Márnice, poznamenal 13. září jeden francouzský důstojník. Po třech dnech je tato bohatá čtvrť zcela vypleněná. V ulicích jsou hromady madrací, rozlámaného nábytku, skla, potrhaných obrazů. Některé mladé ženy a dívky, zvláště ty hezké, byly odvlečeny a zavřeny v domě hlídané tureckými, tedy muslimskými hlídkami. Musí se podvolovat rozmarům stráží. Před domy se válejí mrtvoli. Jsou oteklé a některé mají vyhřezlé vnitřnosti. Těla nesnesitelně páchnou a jsou pokryta hejny much. Obcházím tuto čtvrť dnem i nocí a na ulici se ke mně připojují ženy, jako rozumu zbavené, s rozervanými šaty a divoce vlajícími vlasy a nechtějí se mě pustit. Prosím mě, abych je odvedl z této čtvrti. Nejprve jsou čtyři, pak jejich osm, pak dvanáct a jejich počet stále narůstá. Mám na sobě uniformu a jsem asi jediný muž, který zde chodí pěšky. Ale kam bych je mohl vzít? Vždyť je plno. Kostely i školy i budova Aliance France jsou přeplněny. Tak je od sebe odtrhávám a snažím se uklidnit. V této čtvrti nejsou žádní muži. Všichni jsou mrtví, nebo se skrývají, nebo byli odvezeni pryč. New York Times napsal, že Atatürk potrestal každého vojáka, který nedodržel jeho rozkaz respektovat život a majetek. Obchod je obchod. V Konstantinopoli admirál Chester spolu se svými dvěma syny vycítil příležitost, jak naplnit svůj životní sen. Jeho podnik Ottoman American Development Company získal kontrakt na 99 let na veškerý písek a štěrk na stavbu silnic a všech veřejných cest vedoucích zlomů, které bylo třeba vybudovat. Veškerý dovoz byl osvobozen od daní a cla. V knize Současné dějiny pak napsal – že Turci byli během světové války falešně obviněni. Údajně byli vůči arménům a dalším menšinám benevolentní. Admirál Bristol zase pobízel americké obchodníky, aby tam navázali obchodní vztahy dříve, než to udělají Evropané. A pak přišel oheň. Turci teď začali přilévat olej do ohně. Ukázalo se, že v pytlech s potravinami je ve skutečnosti střelný prach a dynamit. Přijížděly vagóny naložené barely benzínu. Větry vanuli od muslimské čtvrti. Spláli ohně. Zatímco se hasiči snažili uhasit oheň v jednom domě, muslimové lili benzín do vedlejšího. V každém domě, do kterého jsem vstoupil, jsem viděl mrtvá těla, Uvedl Thorbaji, to byl francouzský důstojník. V jednom domě jsem sledoval krvavou stopu, která vedla do kredence. Zvědavost mě přinutila kredenc otevřít. A pak mi hrůzou vstaly vlasy na hlavě. Uvnitř bylo nahé tělo dívky s uříznutými ňadry. V jiném domě byla na dvoře dívka oběšená na citroníku. Všude chodili spousty ozbrojených vojáků. Jeden z nich vešel do domu, kde se ukrývala jedna arménská rodina a všechny je zmasakroval. Když vyšel ven, z šavle mu kapala krev. Očistil si ji oboty a kalhoty. V jedné ulici jsem uviděl muže, kterému mohlo být asi 45 nebo 50 let. Turci ho oslepili, uřízli mu nos a nechali ho na ulici. Vykřikoval turecky – je tady nějaký křesťan, který by mě zastřelil, abych neschořel v ohni. Nakonec byla celá armenská čtvrť zapálena. Evakuace bylo schopno jen pár přeživších. Za obalení zpráv Největším trnem v oku admirála Bristola byl v tuto chvíli tisk. Očití světkové přijíždějící do zahraničních přístavů již poskytovali reportérům velkolepé zprávy a zdálo se nevyhnutelné, že po masovém exodu propukne záplava nekontrolovatelné publicity. 22. září telegrafoval admirál na americké ministerstvo zahraničí, a naléhal na vydání oficiální zprávy, která by vykompenzovala přehnané a alarmující zprávy ohledně vypalování vesmírně, které se objevovaly v amerických novinách. Nabídl jednu ukázku, kterou ministerstvo zahraničí s radostí použilo. Američtí důstojníci, jež byli očitými svědky všech nastalých událostí vesmírně, od okupace tohoto města nacionalisty až po současnost, Informovali, že zabíjení, ke kterému v onom městě došlo, měli z velké části na jednotlivci nebo malé skupiny výtažníků nebo vojáků, a že se neodehrálo nic, co by nasvědčovalo nějakému masakru. Během požáru někteří lidé utonuli při pokusu doplavit klodím v přístavu nebo při pádu zmola, ale jejich počet byl malý. Jakmile se davy lidi schromáždili na mole, aby unikli ohni, byli střeženi tureckými jednotkami. Tyto jednotky jim však v žádném případě nebránili v opuštění mola, pokud by o to stály. Počet mrtvých z důvodu zabití, upálení či popravy není možné odhadnout, ale pravděpodobně nepřesáhne 2000. Bristolův tón vyhovoval tehdejším tvůrcům politiky, Eliu Roth, minister zahraničí Spojených států, v následujícím vydání časopisu Foreign Affairs naléhavě žádal o zdrženlivosti při vyjadřování a poukazoval na to, že národy jsou ještě citlivější na urážky než jednotlivci. Pokud jde o odhad, že padlo 2000 lidí, do tohoto počtu nebylo nikdy započítáno 190 tisíc arménů mučedníci. Proč to muslimové udělali? Byl to svatý čin. Vše proběhlo přesně podle kodexu džihádu, který je vyložen v Koránu v Suně, vys druhá úroveň devátá lehce etika. Zavraždění a okradení káfira při džihádu je ve skutečnosti svátost. Kdyby byl některý z muslimských džihádistů zabit, byl by prohlášen za mučedníka. Džihadistův meč je Aláhovým skalpelem, je to čisté dobro. Stejně jako skalpel odstraňuje tkáň, která tělu škodí, tak džihád ve všech svých podobách odstraňuje vše, co Aláha uráží. Muslimové, kteří vykonali tyto činy, byli dobří a umírnění muslimové. Stejné činy prováděl i Mohamed, a to on definuje umírněnost a spravedlivé činy. Džihadista je Mohamedán. Závěrečné ponaučení. Ti, kteří pomáhali islámu vesmírně tím, že ignorovali utrpení obětí džihádu, mají mysl dhýmí. Káfiři jsou zaslepeni díky neznalosti učení a historie politického islámu. V současné době se arméni pokoušejí vyprávět svůj příběh, ale nikoho to nezajímá. Nikdo je neposlouchá. Turecko jejich vyhlazení popírá a snaží se stát součástí Evropské unie. Nikdo nechce mluvit o tom, co by mohlo překážet obchodu, a proto se o tom v EU nechce nikdo bavit. Muslimům to totiž vadí. Ve 20. století šly Spojené státy do války na podporu muslimů v Kosovu, Jugoslávii a Albánii. Tisk a ministerstvo zahraničí Spojených států tam sehráli stejnou roli jako tehdy ve vesmírně. Největší tragédií je, že američani sehráli stejnou roli jako v roce 1922. O utrpení káfirů během celých staletí nemáme žádné znalosti. Máme-li jako civilizace přežít, musíme studovat islám. Není to tak, že by byl islám tak silný, to my jsme kvůli své nevědomosti slabí. Arméni jsou jen jednou částí slz džihádu. Přesně to samé se stalo hinduistům v Indii. Politický islám je po staletí je na všech místech pozoru hodně neochvějný, protože každá myšlenka a každý čin jsou poháněny učením uvedeným v islámské trilogii. Káfiři si vždy myslí, že se islám změní – Islám se nezmění, protože se nemůže změnit a nemusí se změnit. To stejné učení neustále vítězí, není tedy třeba na něm nic měnit. Pokud se američané neseznámí s učením a historií politického islámu, tak bude jednoho dne v Ameristánu jeden muslim říkat. Věděl si, že tady bývalo mnoho kostelů, ještě když se tomu tady říkalo Amerika? A druhý muslim mu na to řekne – Kdysi jsem jeden viděl na obrázku. Všechna náboženství, kromě islámu, sjednocuje víra ve zlaté pravidlo. Právě tento společný morální, kulturní, politický systém založený na zlatém pravidle narušuje islámskou civilizaci podřízení a dualismu. Všechna náboženství je třeba zničit, aby existoval jen islám. Nakonec žádná koexistence neexistuje ani dnes, ani v minulosti, ani v budoucnosti. Filozofie nastavování druhé tváře vůči Mohamedovi selhává celých těch 14 let. Celých 14 let selhává filozofie nevědomosti. Selhává i dnes, bude selhávat i zítra. Křesťané se musí poučit a začít jednat, jinak přestanou existovat. Je to tak jisté, jakože jablko padající ze stromu dopadne na zem. Veškeré informace v této lekci byly převzaty z knihy Smírna 1922 od Dobkina Newmark Press, New York, rok 1989. Tento příběh ukazuje nepatrnou část utrpení arménů a řeků. Právě skončil pátý a předposlední díl sedmé části cyklu o politickém islámu, věnovaný politickému islámu v kostce. Celý tento cyklus skončí příštím dílem, kde se podíváme na poslední kapitolu, respektive lekci, která se bude věnovat vyvrácení oficiálního islámu, toho takzvaného opravdového, v uvozovkách opravdového islámu, tak jak nám jej vnucují mainstreamová média. Potom si projdeme glosář a probereme některé pojmy, které se v islámu běžně používají. Na závěr bych chtěl upozornit na to, že je připravena k vydání další kniha byla Warnera na téma Islámská doktrína o křesťanech a židech. Jakmile bude k dispozici, zcela nepochybně vás ní seznámím. Pro příští týden se pokusím připravit malou ochutnávku ze zmíněné připravované knihy. To je pro dnešek už definitivně všechno. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi, ač nerad, loučí Ivan Votava. Přeji vám příjemné dny.